Ahoj, jsem Korejmach a rozhodla jsem se dělat videoseriál na téma eklektický čarodějnictví. Rozhodla jsem se tenhle seriál dělat v češtině, jelikož jsem přesvědčená, že co se týče YouTube, tak neexistuje nějaké množství zdrojů, který by se zabývaly čarodějnictvím a byly česky. Samozřejmě existuje velké množství anglických videí, které můžu případně doporučit, ale jsem přesvědčená, že v Čechách je spoustu lidí, kteří neumí anglicky tak dobře, aby poslouchali cizího Američana, který jim bude předávat nějaké učení. Co se týče čarodějnictví, tak pro mě představuje cestu za poznáním, a to především cestu za poznáním sebe sama. A co se týče pojmu eklektický, tak se z mého pohledu jedná o takovej myšmaš informací, jelikož každý jsme se narodili do určitého prostředí, do určitých podmínek, ze kterých můžeme vycházet, a tyhle podmínky nám poskytují různé informace. A my ty informace nějakým způsobem bereme, házíme je do kotlíku, tam je zamícháme a snažíme se, aby výsledný lektvar byl to, co my opravdu chceme. A vzhledem k tomu, že každý chceme něco jiného, každý mu chutná jiný lektvar, tak právě proto jsem došla k eklektickému čarodějnictví, který tyhle ty různé variabilní lektvary pro různé lidi nabízí. Tak s tím, že těch lektvarů je obrovské množství, s tím, že každý má rád něco jiného, každému něco jiného vyhovuje, něco jiného spojuje s božstvy, něco jiného mu pomáhá, když má krizi, a něco jiného ho podpoří ještě, když má dobrou náladu, když má dobrý den, tak je poměrně těžký najít v současnosti nějakého učitele duchovního, myslím. A spousta lidí píše e-maily různým významným osobnostem český, čarodějnický a pohanský scény, jestli by je mohli učit, jestli by jim mohli předat nějaké své znalosti. A strašně často si představují takovej ten model učitel-žák, jako bylo u starých druidů. A myslí si, že takhle někdo odvede do lesa a tam jim prostě vysvětlí, co a jak. A oni najednou prozřou. Tak to není. A proto těmhle lidem často přijde zpátky e-mail typu: hele, přečti si těhle 10 knížek a pak o tom můžeme pokecat. Je to problematický, protože obrovské množství lidí dneska je líní číst, proto jsem tady já s mým videem, aby to bylo jednodušší. Ne. Množství lidí je línech číst, nebo si přečtou pouze jednu jedinou z těch knížek a začnou stavět svoji praxi na tom, že znají pár dat a jinak prostě ničemu nerozumí. Může z toho vznikat spoustu omylů. Může samozřejmě z toho vzniknout skvělý systém, který bude fungovat tomu člověku, který si ho sestavil. Ale protože ten systém vzniknout nemůže, tak jsem se rozhodla a mým cílem je dodat pár informací, ukázat třeba, kudy jdu já, ukázat, kudy lze jít a nastínit vlastně, jakým způsobem člověk může čarodějnictví dělat v dnešní době, jelikož už to není tak přímo o tom, že by člověk žil v jeskyni a občas vylez ven a řekl: bohyně, dej mi tohle a tohle, potřebuju dvě jabka na zítra. Takže dneska prostě každý potřebujeme něco jiného. Jsme zvyklí si každý brát něco jiného a já bych byla moc ráda, kdyby se mi povedlo v těchto videích nakopnout a dát vám možnosti, kudy lze jít. Zkusím vám doporučit třeba literaturu v místech, kde se neorientuji. A jinak, co se týče literatury, tak budu vycházet z jedné jediné knížky. Je to knížka, kterou neseženete v knihkupectví ani nikde jinde. Je to knížka, která existuje jenom jedna na světě, protože je to moje kniha Stín. Je poměrně malá, taková trochu těžší, ale kabelkovitá. A mám v ní informace z různých zdrojů. Informace z vlastní praxe, který jsem různě pozbírala během, řekněme, 13-14 let, co se zabývám tímhle.
a zpívám, nebo na té budu zakládat věci, které budu filmovat. Takže se o ní dozvíte určitě více a doufám, že se na to budete těšit stejně jako já.